Takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího unboxingu a ten unboxing bude na tuhle klávesnicu. Je to přesně klávesnice od Corsairu. Jo, je to moje nejoblíbenější značka, mám od toho i tenhle počítač všechny chlazení a takhle a její caseu. Takže tak, my se jdem pustit rovnou do téhle klávesnice. Je to moje další jedna z klávesnic, jo, mám tady bordel na stole, to neřešte, protože katana od Yankee už dosloužila vlastně, jako už mi nefungují třeba 3 nebo 4 tlačítka, které jsou hodně důležité pro hráče, tak jsem se rozhodl upgradeovat. Tak vidím, že to je v angličtině, ale to nás nezastaví. Tady máme takhle všechny takovéhle ty podrobnosti o ní a takhle. Takže my to jdem rozbalit a vrátím se kam, až to budeme rozbalený. Tak už to mám rozbalený, teďka takhle otevřeme. Tak a můžeme se podívat přímo na klávesnici, jako ale od Corsairu mě strašně překvapuje, jak to mají krásně jako kdyby zabalený pro ty lidi, prostě že se s tím vůbec třeba vůbec jako kdyby takhle patlají, jakože prostě takhle to mají hezky vyplněný. Takhle to za to zatáhnete, abyste to vytáhli. Že normální to mají, tady mají, mám příročku, kterou asi nepoužiju. Tady máme kábel, to nevím, jestli vidíte, ale my si to klávesnice teďka vyndáme. Měla by mít i podložku. Jinak pro lidi podložka je tady jako kdyby vzadu, když to takhle odklopíte, tak tady vám vypadne, protože je to fakt hezky zabalený, fakt cením. Tak a teď se jdem podívat na tu klávesnici. Takže my se tady takhle rozbalíme. Tohle je ta podložka, co to má být. Tady máte takhle logo Corsair. Tak jako, jo, je příjemná. Takový je takový plast, ale je obalený takovou gumou, takzvaně. Tak, tady máme samotnou klávesnici, která musím mu rozbalit nejdřív, to bude taky peklo. Tak tady máme samotná klávesnice. Jinak teďka jsem mu takhle klávesnicu spojil, jo, jako nevím ještě, jako, ale když na ní, tak je takový tlumený zvuk, což jako je příjemný, když třeba jste v nějakém domě, kde je hodně lidí a třeba večer hrajete pořádnou jako kdyby hru, která jako kdyby je náročná třeba na tlačítka a pořád používáte takhle tlačítka, tak je to fakt jako úžasný, protože neslyším to, jako kdyby. Prostě je to strašně moc slyšitelný a tady jsem si dokázal oddělat tlačítko a vidíte, je to tak jako kdyby tlumený prostě, je to taková jako kdyby, ne guma, ale nevím, jak se tomu říká, ale je to jednoducho se to jako kdyby oddělává a dává, takže je to pohoda. A my se teďka jdeme vrhnout do zapnutí klávesnice a ukážem si, jak klávesnice vypadá, když se zapne. Jinak jsem si všiml, že jako kdyby to USBčko má fakt hezky propracovaný. Je to fakt vidět, že si na tom dávají záležet Corsair, takže velký palec nahoru. Jinak klávesnice po zapnutí takhle hezky bliká, počkejte si chvilku. Tak hezky problikává, jako fakt má spoustu barev a v té aplikaci, co mám tady jako kdyby na kompu IQ, myslím, že se to tak říká IQ, tady přesně podle tohle to poznáte, že to je ta aplikace. Podle té taky ovládám tenhle celý počítač toho Corsairu a tohle. Takže my se jdem podívat do kompu a jdem si to nějak nastavit. No. Jinak v nabídce vám to nabídne takhle klávesnicu, na kterou si kliknete. A tady už si to můžete vybrat, vidíte? Takhle mi to problikává i na klávesnici. Takže je to vlastně takový, teďka tam je fialová. Vlastně tady podle těch hardware lights a takhle, jako kdyby, tak když si to nastavujete. Jako s tím se musíte fakt pohrát, jako není to třeba na 5 minut takhle,
ale je to fakt na dlouho, takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám tenhle unboxing a ukázka celé téhle klávesnice líbil, tak určitě můžete zanechat like a odběr, abyste mě mohli podpořit, a uvidíme se u dalšího unboxingu, třeba z nové myši, protože od Jinky už mi tahle myš taky trochu dochází, už ji tady mám přes 3 roky, takže jo, takže zatím čau.